Vyvázat to opady na život, no. Měsíčně, což není špatný. To je dobrý. Zase to není úplně žádný esenciální multimiliardářství. Hraváš kapesní? Co? Jo. Teď si mi něco posílal, aby neplatila za provoz účtu, tak by měl to minimální příjem. Ale jinak zobák objednává prostě, co potřebuje z Teska, tak platím všechno. Že? Tak co Kubí, jedeš za nima, jít za Kájem nebo za Daníkem, jo? Do Ženího a pak půjdete nahoru spolu, ano? Kája je tam. No ale ono už se dá a jede. Se tam potkáte dole, když pojedeš dost rychle. Tak jo, tři, dva. Jak to, že ne? Ale Kája už jede. Kája už jede ta Kája. No, jede! Dobrý, nech ho nejde, už se dobře dostává. Tak Kája se nebojí. Kubu už taky ne, ale asi jak tam párkrát poskočil, jak se mu to moc nelíbilo. Zubáky, tak. A on se zastaví. No, super.